zdravíme všechny zapálené vláčkařky. Vláčkaře. A vláčkařčata. To dnešní povídání, který máme pro vás připravený, tak jsme dlouho přemýšleli, o čem by to mohlo být. Samozřejmě mohli bychom vám prezentovat nějaké naše nástrahy, ale řekli jsme si, že něco odprezentujeme. Ale po krátké prezentaci nebo představení nějaké novinky, kterou máme aktuálně, tak bychom vám chtěli trošku přinést nějaký praktický vhled do chytání s gumovými nástrahama a proč vlastně máme tak rádi. Protože ty gumové nástrahy skýtají neuvěřitelné možnosti, jak to kombinovat, jak to vést, kde to vést, na jakou rybu cílit. A vlastně podle našeho názoru neexistuje variabilnější a univerzálnější nástroj než je guma. Přesně, jak říká David, je to o tom, já nevím, když si koupím boblírka, tak prostě má nějaký pracovní rozsah. Teoreticky bych ho dokázal dovážet a vyšel třeba níž, možná pomalým vedením vejš, ale ten rozsah je víceméně daný. Na té gumě je skvělé to, že funguje od hladiny až po úplný dno. A funguje agresivně, pomalu, dá se vodit jako vlastně všechny projevy životní těch vodních živočichů, zpravidla teda rybiček. No ale než se k tomu dostaneme, tak si dáme to horstovo shopové okénko. Berte to trošku s rezervou, ale my se vám musíme s něčím pochlubit. My jsme několik let přemýšleli o tom, že nám v našem portfoliu gum, kterých je opravdu stovky druhů, tam když se ohlídnete za sebe, tak vidíte stánek nástrahy.cz, to jsme my, tak se pak můžete podívat, že toho máme fakt strašně moc. Ale naše domena je ta, že vlastně chceme věci dělat po svým, tak aby to vyhovovalo nám. A spousta lidí po nás chtěl udělat twistra. My jsme vlastně žádného twistra neměli, nástrahu s twistovým ocáskem. A přemýšleli jsme, že bychom teda měli, ale nevěděli jsme jak, aby to nebylo fádní a běžný. No a trvalo nám asi 2 roky přemýšlení a přišlo osvícení. Mě vždycky musí přijít taková ta můza z hůry a pak už je to rychlovka. A napadlo nás, co udělat toho twistra tak, aby byl zase univerzálnější. Tohle je jeho největší velikost, to je aktuálně úplně nejhoršejší. Nebo nejteplejší? Ne, nejžavější. Teď se úplně bál, kam se vydáváme. Nejžavější novinka, používáme ho z toho důvodu, aby to pro vás bylo vidět. Jinak ta velikostní škála, takhle vám to ukážu, je od 4,5 cm až po 20. Ondra má teď v ruce 20 cm. No a v čem spočívá ta jeho jedinečnost? Že jsme vymysleli ten ocásek tak, aby se dal upravit, že je vlastně najednou dvojitej. A vy u vody ten ocásek takhle vemete, jak to dělá Ondra, roztrhnete ho a v tu chvíli máte 2 ocasího twista. To znamená, na začátku si to necháte v celku a když zjistíte, že chcete trošku jiný chod, udělat něco jiného, jinak než ostatní rybáři, tak to prostě roztrhnete. Ten původní chod je takovej jako pomalejší a má velký vibrace, nebo silný vibrace a ten dvojitý ocásek má tu vibraci dvojitou jemnější. Já to ukážu rukama, Ondra bude tahat. Výborně. No nicméně David se snaží naznačit, že ty 2 ocásky mají tendenci jít proti sobě. Takže jak říkal, ta vibrace je jiná. Když bychom se bavili jako o tom konkrétně, pokud ten ocásek necháte tak, jak je, tak ta vibrace je silnější, intenzivnější, dá se nad tím přemýšlet jako tak, že třeba v zakalené vodě by bylo asi rozumnější dávat intenzivnější vibraci. Nicméně vy tím, že ji roztrhnete, tak nejenom, že tu vibraci zjemníte, ale jak David ukazoval, tak vlastně ji zdvojíte. Takže u té ryby to může imitovat třeba hejno rybiček, že prostě té aktivity je tam víc. Přesně tak. No a aby jsme šli ještě trošku dál, tak jsme ještě začali ty ocásky dělat, že jsou různobarevní, nebo že v půlce vlastně je jedna barva a v druhé půlce druhá. Takže vlastně kmitá jedna přírodní barva tady v tom případě a jedna barevná. Nevíme, jak to je pěkně vidět, jak to chodí. Za nás ten chod je neuvěřitelný. U nás na stánku běží trvale vlastně zpomalený záběry toho chodu, toho dvouocasího twistra, jmenuje se Kickster. A tam je to úplně geniálně vidět. Chodí to pěkně? Máme like. Výborně. No a protože chceme, abyste z toho našeho povídání taky něco měli. Bylo by tak, to ideální. Tak. A abyste si to mohli vyzkoušet, jak se to i trhá, jak to vypadá, tak jsme vám tady takhle pár twistů Kickstru vzali. No a teď se zjedeme, co se stane. Takhle. A vyzkoušejte si to. No, teď jsem hodil do stejného místa. Nevadí.
Tady hodím ještě. Hele, tamhle je kamera. Jestli se na někoho nedostalo, tak se podělte, jestli má někdo třeba dva nebo tři. Tak, tady máme ještě jeden, dva, tři, čtyři. Poslední vrch. Dáme se nehodit. Tak. Chytejte, zkuste si to roztrhnout. Opravdu to netrhá dobře. Jenom do té nejmenší velikosti, těch 4,5 cm, tam už to chce trošku šikovnější ručičky. Přeci jenom ten ocásek má 0,6 mm, myslím. Ale je to tam i z toho důvodu, že u té nejmenší varianty jsme ho i stenčovali, ten ocásek, aby makal i za extrémně pomalého vedení. Takže tam došlo ke stenčení, což trošku ubralo na tom utrhání, ale zlepšilo to výrazně chod té nástrahy. Tak já myslím, že to je pro dnešek všechno, mějte se hezky, že budu zle. Ne, já si dělal samozřejmě legraci. Teď se teda pustíme do toho, proč tu jsme. To znamená ukázat, jak vlastně se dají vodit gumy. V podstatě takový jako jeden z nejtypičtějších nebo velice typických způsobů a v současné době extrémně populární je takzvaný propad. Já se musím pochlubit, když jsem s tím slovem propad před asi 8 nebo 10 lety přišel, tak vlastně dneska, nebo před pár lety jsem se potom píděl a zjistil jsem, že jsem ho začal používat jako první. Takže jestli někdo chytáte propadem, tak mě trošku štve, že jsem to nenazval třeba havlíček. Protože všichni chytali na havlíčka a teď chytají všichni propadem. To by nikdo chytat nechtěl. To by nikdo chytat nechtěl. Samozřejmě ta technika byla známá a používala nebo označovala se jinýma způsobama. No a co je propad? Ondro, co je propad? Ukaž to a řekni to. Propad je za mě jedna z nejjednodušších technik a zároveň jedna z nejefektivnějších. Začínáte tak jako vždycky náhozem, nástrahu necháte vyklesat až na dno. Většinou je výhodnější nechat tu nástrahu vyklesávat na napnutým vlasci, protože vlastně už při tom prvním náhozu můžou přijít záběry. Pokud byste byli v nějaký speciální situaci, kdy opravdu se potřebujete dostat do toho břehu, většinou to bývají třeba nějaký betonové stěny, aby to spadlo podél ní, tak si můžete odklopit, ale je potřeba mít pozornější oko, abyste případný záběr vypozorovali. Jinak standard je prostě na napnutém vlasci nebo šňůře. A k samotné technice funguje strašně jednoduše, nástrahu jsem nechal vyklesat na dno, udělám jednu až tři otočky navijákem, říkám jednu až tři jako obecný pravidlo, jestli jich uděláte 5, 10 nebo půl otočky, je na vás. Pravidlo, kterým se řídím já, tak je dílka toho propadu. To znamená, tady jsem na nějakém rovném dně, jsem relativně vysoko, ale blízko, takže udělám něco mezi dvěma až třema otočkama, aby ten propad nějaký byl. Já bych udělal třeba půl otočky, možná i tady jenom. Přesně. To je individuální, prostě potřebujete do cíle toho, aby nástraha šla k jednu třeba ty dvě vteřinky, a jestli je to čtvrt otočky, nebo jenom pojem špičkou, anebo pět otoček, to už záleží na tom, jaký sklon je, přesně, dna, jaká je hloubka a tak dále. Přesně, chtěl jsem navázat, že to je, ale i třeba o osobním pocitu. Někdy my chytáme spolu na stejném místě, každý točí jinak. Je potřeba to zkoušet, potřeba to měnit. Často, kde třeba já točím málo, tak jsou hodně prudký svahy. Kolikrát stačí půl otočky a ta nástraha padá metr, metr a půl, dva metry, tři metry, urazí na tom prudkém svahu úplně s přehledem. Kdybych tam udělal tři otočky, tak začnu na metru a ta nástraha dojde do 20. Tomu nefandím. Na co je vhodná tato technika? Nejradši to mají především sandáti, ale běžně se takhle chytají štiky, okouni, prostě ryby, který se drží tam. To samé, co vlastně teď ukazuje Ondra Kudna, propad, tak se dá chytat ve slouci. Tam se to dá nazvat taky propad, nebo taky se tomu říká stop and go, to znamená, že tu nástrahu vede ve slouci, na dvě vteřinky zastaví, ona padá dolů a zase jenom tahne k sobě, to znamená, že ji začne se zvedat směrem k hladině. Je to vlastně úplně to samé, akorát, že se nedotýkám dna. Je to trošku těžší tohle vedení, protože se mnohem hůř kontroluje hloubka. Musíte být schopný odhadnout, v jaký hloubce to asi vedete. Případně funguje počítání. Jo, na počítači 21, 22, 23, zkoušet v téhle úrovni, pak hodit hloubš, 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 pak zase třeba mělčejc a hledat, kde ta ryba reaguje, kde bere a pak se vlastně toho držet. Ale toho počítání bych se nebál, není nutný znát, kolik je třetí odmocí na 981. Opravdu, jedna, dva, zatočím. Jedna, dva, zatočím. Stejná guma. No, Ondro, musíš přesněji. To záběr. Se stejnou gumou jsme schopni chytat takzvaně lineárně. To znamená jenom nahodit a jenom tahat. Ještě aby jsme řekli, co vlastně ten stopenko ve sloupci, k čemu je dobrý,
tak ten bych viděl primárně dobrý na štiky a dejme tomu vokouny, který loví ve sloupci. Zanátu ty v tom sloupci tak často nelovějí, takže tam bych to neviděl jako častý, možná v noci, ale přes den klasický chytání vokoun štika. Jo. Já hodně rád tohle používám při vokounech, kdy pod váma je velká hloubka, typicky na přehradách 20, 30, 40 metrů, ale vy chytáte třeba v pěti. Jo, touhle technikou přesně. Co je důležité říct, nebo taková připomínka, samozřejmě, když budete chytat vokouny, nebudete používat takhle velkou nástrahu. My jsme ty větší nástrahy použili proto, aby jsme vám dokázali demonstrovat to vedení a aby vy jste to dobře viděli, protože když bych tady tahal, nebo když by tady Ondra tahal teď pokounovou nástrahu, když mluvíme o tom, že se takhle dají chytat pokouni ve sloupci, tak vy byste ji skoro neviděli a navíc by nám to fožrali ty doháci. To už jsme si vyzkoušeli na předchozích forfishingách, vlastně jsme chytali tady s našima nymfama a tahli jsme jednoho důláka za druhý až do neděle, kdy už ty ryby byly hodně ochytané. Takže tentokrát jsme si řekli, že ty ryby nebudeme úplně dráždit. Ani nevím, jestli to jsou důláci nebo kapři. Tamhle všechno. Se teda. Všechno, jo? Všechno. No, teď tady mám připravený další prut, je to úplně no. Stejná kuma. Počkej, jsi přeskočil ještě ten lineár, ten jsme jen naťukli. Tak lineár to je taková technika vlastně, řekl bych, vhodná i pro začátečníky, anebo vhodná třeba na opatrnější ryby, který stojí někde kolem rákosí v mělčí vodě, prostě pomalu táhnou tu gumu, nemusím s ní nějak pracovat, pracuje za mě ocásek a jenom podle váhy hlavičky určím, jak vlastně mi půjde hluboko a jak rychle. Když použiju lehoučkou hlavičku, tak jsem tu gumu schopný táhnout pomaličku ve sloupci, když použiju těžkou hlavičku, tak abych ji táhnul ve sloupci nebo u hladiny, budu muset táhnout hodně rychle, což je třeba případ, Ondry jednou ve Švédsku musel dávat 30-gramovou hlavu, aby byl schopný docílit rychlosti ve 2-metrový hloubce, aby byl hodně rychlej, ty ryby na pomalý vedení nereagovaly. A naopak, když dám lehkou hlavičku, tak jsem schopný zase jet velice pomalu. Za mě velice zajímavá tahle technika je v případě chytání štik, kdy ono jako obecně techniky se vám budou jako různě prolínat, ale já takhle rád chytám štiky, kde jedu lineárně a třeba zrychlím nebo zpomalím. Dám do toho jednou za čas nějakou změnu, protože vám se reálně může stát, že ta štika zatím pojede, ta nástraha ji bude zajímat, bude ji sledovat a tím, že vy jednou za nějaký čas do toho dáte změnu, tak ji vlastně můžete vyprovokovat k tomu záběru, což by se u čistě lineárního vedení mohlo, ale nemuselo stát. Ale mě tak napadlo, že jsme si neudělali selfiečko, pojď. Pojď, dávej. Řekněte sír? Sír. Máme. Jste tam. GDPR, víte kde? V praxi. V praxi, ano. Pak tady máme vlastně téměř stejnou gumu. Není to teda Kickster, ale je to Kicker. Tam jsme trošku ty názvy udělali, takže v tom občas je sami máme bordel, ale už je to prostě tak. A to je nástraha, která je připravená na chytání vlastně těsně pod hladinou nebo na hladině. V té nástraze není vůbec žádná zátěž, je v ní zašroubovaná jenom taková spirálka, abych měl nastraženou, aby držela, aby nesjíždila a pod ní je trojáček na systémku. A tu nástrahu já jsem schopen vodit úplně bez zátěže, těsně pod hladinou a když hodně zrychlím, tak ji tahám vlastně úplně po hladině a ten ocásek brázdí hladinu. Takže je to něco jako mezi popováním nebo propováním, to jsou takový ty nástrahy, co mají vrtulku, vlastně úplně z toho občas stříká voda a z gumou jste vlastně schopný chytat parádně hladinu. Přijdu k vodě, lovím na hladině, nemám popa, tak prostě dám gumu bez zátěže a najednou popuju. Teď jsem s tím chytal v Kolumbii, úplně neuvěřitelně cákala voda, zatím vylítávaly ty ryby, sice teda menší, tam jsem nechytil velikou na tohle, ale je to úplně geniální nástroj na chytání na hladině, gumová. A co je u této montáže naprosto boží. To se ti asi nepodaří, co? Jako žabičku? Tak se snaží krásně házet žabičky. Jak vlastně nic neváží a má dobrý tvar, tak já ji vlastně vemu a udělám s ní žabičku o hladinu a jsem schopen hodit třeba 8-10 metrů pod nějaký větvem. To znamená, těsně před těma větvema se mi to dotkne hladiny a ty větve mi to podskáče žabičkou třeba 10 metrů daleko. Chce to dost cviku, ne úplně málo, ale potom, i když je zechytí, tak jste úplně uchvácený z toho, jak vlastně hážete a jak ta nástraha po hladině doskáče někam až do břehu po hladině. Což vlastně s popama jde obtížně, ty většinou se zakousnou,
a ta guma je asi jediná nástraha, kdy se s tím dá dobře žabičkovat. Nebo nevím, jaký máš ty zkušenosti? Tam je strašně důležitý, že ta guma má i nějakou váhu, což třeba ten pop je často balzovej nebo plastovej. Samozřejmě, jak vidíte, někdy tou žabičkou se to může celý zamotat. Ale prostě obecně u toho žabičkování je potřeba mít nějakou plochu, o kterou se to odrazí. A zároveň málo jako prvků okolo, který by to srazili do té vody. Já to ukážu, jak to dělám já. Ukaž, co umíš. Ale ne na vodě, podrž mi mikrofon. Jo, takhle. A já si to, když chytám ty žabičky, tak já si to dotáhnu co nejblíž ke špičce. Odklopím a ten pohyb udělám vlastně po hladině. Takže už tou špičkou prutu jdu po hladině. Že ta nástraha vlastně celou dobu, než ji vypustím, tak už jde v té úrovni, aby už jenom pokračovala v tom skákání. A někdy třeba mi to jde mírně jako nahoru, že letí do vzduchu a potom se odrazí. Není to dobrý házet z výšky. Jo. Jo, nejlepší podle mě je prostě nabiju a už to letí. Tolik žabičkám. Tolik žabičkám. Ale je to naprosto skvělý a popování s gumama je zase něco úplně jiného. A s jednou nástrahou, jak vidíte, jste schopni chytat dno, sloupec, propad, stop and go, lineár. V podstatě s tím i zadžerkovat, zatvičovat, anebo chytat i hladinu. Tak, co máme dál? Dáme si dropshot? Dáme si dropshot. Mimochodem, dropshot by se dal chytat taky se stejnou gumou, ale aby to nebyla nuda, tak jsme dali nymfu, naší asi nejmilovanější nástrahu. I když teď třeba v tom Kickstrovi už tam je malinkou konkurence. Nicméně, když se podíváte na záda, tak tam už je prostě napsáno to, co je dáno. Jsem legenda, nymfa. No a dropshot, to je vlastně technika, kdy chytáte s nástrahou, která nemá v sobě žádnou zátěž, takže se chová naprosto přirozeně, vláčně, velmi pomalu, zejména nedůvěřivý ryby vlastně v tom nevidí to nebezpečí, protože ona nic neváží, takže se tak jako levituje v té vodě. Ale abyste byli schopni chytat s lehkou nástrahou bez zátěže u dna, tak tam nějakou zátěž musíte mít. No a tady ta zátěž je vlastně mimo nástrahu. Popiš, co děláš. Já jsem vlastně tady ukázal trošku jako dvě techniky v jedné, jak jsem říkal, ono se to prolíná. S tím dropshotem dá se chytat techniky za to úplně stejně jako s propadem. Znám na vidu, nechám dopadnout. Na vidu, nechám dopadnout. Ta nástraha je veš ve sloupci, ta prezentace je jiná. Ale v čem má dropshot největší sílu, tak vy vlastně i menší nebo i větší nástrahy jste schopni dostávat na relativně velkou vzdálenost, protože tady ta zátěž tolik nerozhoduje o chodu té nástrahy. Já tady teď tam mám 10 gramový olovo, ale kdybych tam měl 30 gramový, tak ta prezentace bude stejná. Já v podstatě můžu takhle pomalinku poskakovat a jenom pečlivě prochytávat to místo, kde tu rybu tuším. Typicky je tohle třeba na okouny, ty to vyloženě milujou. Dají se s tím chytat sandáti, ale do toho jsme třeba upřímně my tolik jako nepronikli. Nicméně okoun tohle nastražení má fakt velice rád. Typicky zase, pokud se věnujete třeba lovu na pískovnách, potřebujete dohodit daleko, ale zároveň potřebujete, abyste s tou nástrahou nepracovali rychle, tak dropshot je přesně cesta pro vás. Není to nastražení, se kterým by se nějak ideálně dalo mapovat. No, by to jde, ale to je strašně pomalý. Mapovat dno znamená, že se vlastně seznamujete se situací, jestli to dno je tvrdý, písčitý, bahnitý, jemný nános bahna, nebo je tam úplně velký nános. Právě když hledáte ty dravce, zejména třeba sandáta okouna, spíš preferuje tvrdý dno. Není to jako úplně dogmatický pravidlo, ale spíš ho najdete na tvrdém dnu. Takže ten dropshot typicky mám vyhlídlý místo, je tam padlej strom nebo něco a já to chci pomalu, pečlivě uchytávat. Vidíte, že já ve finále tomu můžu i povolit nechat padat tu nástrahu na dno, zase s ní trošku zapracovat a zase ji nechat padat na dno. Takže já se ve finále nemusím ani moc hýbat a ty ryby na to kolikrát zareagují, jenom že to je pomaličký a ne rychlý. Nevím, jak si to vodil agresivnic, ale já mám pocit, že rozdíl mezi náma dvěma, a to je vlastně u každého rybáře, že jsme individuální, tak vlastně, že to vodím agresivnic. Pojď, ukaž. Já dělám takový jako ostřejší. Co je u dropshotu blbý, a to na něm nemám moc rád, že vlastně většinou necítím záběr, protože já, aby ta nástraha hezky plynule padala, tak vlastně ji povolím a
ta ryba většinou to sežere, aniž já to cítím a chci začít táhnout a mám tam vásku a nebo rybu. Ale pozor, to jsme řešili taky strašně dlouho a je rozdíl v těch vedeních, protože tak, jak to vedu já, jak jsem vám to ukazoval, tak ty klepance naprosto bez problémů cítím. No, či to máš napnutý, nemáš jo, tam ty vazy fáze. Přesně, přesně. Já úplně opravdu... David hodně povoluje dolů. No, ale je to prostě možnost. Ano. Můžete to i tu danou techniku vlastně mít individuální. Tak. Zůstaneme u dna, nebo půjdeme na hladinu zase? Vyber si. Půjdeme na hladinu, tohle je moje jedna z nejoblíbenějších montáží. Je to zase nymfa, ale napadlo mě, jak ji vodit po hladině, aby šplouchala. Když do ní nedám zátěž, tak jsem schopen jí tahat po hladině, ale nedělá takovýhle šplouchance. Funguje to naprosto geniálně na štiky, ale když chtějí vydráždit, tak prostě tam ten šplouchanec není takovej. On trošku je, ale není. No a tak mě napadlo, dát před tu nymfu popa. Tak jsem si udělal takový špalíček z balzy, skrz něj jsem dal drát, už ho mám asi 5 let, tenhle jeden. Nachytalo to desítky, možná stovky štík a reagují na to naprosto skvěle. Taková jedna historka švédská, mi to jedna z toho asi pětka vzala až 4x. 3x to netrefila, poprvé vyskočila z těch metr vysoko, nesek jsem jí, pak 3x nebo 2x zautočila, a po čtvrtý už ten závar byl venčí a nakonec jsem jí vytáhl. Takže vlastně 3x zrazená ryba a stejně do toho šla. Prostě neskutečně jí to sralo. A dej se dělat krátký poškuby, lineární nebo takový jako dvojitý, že udělám cuk-cuk. Dá se to vlastně i zatáhnout pod hladinu. A co je ještě zajímavý, jak to plave, tak se mi stává občas, že to nechám ležet na hladině. Třeba jsem si zapaloval cigáro, leží to 10 minut na hladině a najednou výbuch a ona to sežere stojící. Protože když to člověk zastaví, tak oni pořád se to pomalinku ty... Zastav to. A teď ono se to ještě tak jako dovlňuje a ono na to čumí a pak to prostě zkouří. Co je strašně zajímavé u téhle montáže, já ji označuji jako game changer. To znamená nástraha, která dokáže vydrážit i ryby v situacích, kdy se jim nechce. Moc věcí takhle neoznačuju, ale tady Nymphopop si to vyloženě zasloužil, protože to je doslova kombinace, která tu štíku dokáže vydrážet i situaci, kdy třeba jdete po nějakém rybáři, řeknete si to místo už je prochytaný, dneska třeba štíky nejdou, často tohleto tu rybu vydráždí. Proto jako game changer těch věcí jako pár a vybírám je velice pečlivě, ale tohle nastražení za ty roky jednoznačně ukázalo, že tu štíku to umí vydráždět i v situacích, kdy se jí nechce, kdy o to nemá zájem, kdy je to místo prochytaný, tak s tímhle jí velice často stejně ještě dostanete. A zase blbej název, protože to je Nymphopop, a ne zase Havlíček. A je to na odrovin teda systémku, který se jmenuje Iron Stinger systém, takže ne Matějka. A je skvělej v tom, že vlastně je to tam uchycený ten trojáček přes takový trny, takže když tu štíku chytnete, tak ona zůstane viset na tom háčku a nymfa jí plandá okolo houby, takže životnost těch apadýlek je vysoká. Ne až tak často to rozkouše. A čekáte na ten klepanec. Většinou bývá krátký, ale krásný, takový jako drc. No a ty ryby to milujou. Takže zase stejná nástraha a jenom jiný způsob vedení. To znamená, teď tady ukazujeme vlastně dva typy nástrah a už máme asi 8. a 9. způsob vedení a každý je úplně jiný. Co se dá? Co je u tohohle způsobu super? Zase je to technika, která je určená na konkrétní místo. Není to vymyšlené tak, abyste projížděli obrovský hektary vody a takhle něco zkoušeli, ta technika je hodně pomalá. Takže zase první, vytipovat si to místo, které by mohlo být zajímavý, typicky tvrdý místo v měkkým, nějaký rozbořený baráky, spadlej strom, úplně jako cokoliv. A pečlivě to obchytávat touhle technikou. Samozřejmě kdykoliv já si ťuknu o dno, tak dostávám zpětnou vazbu, jestli je tvrdý, měkký, bahno, písek, všechno se z toho dá vyčíst, je to cítit v tom prutu. Takže i si částečně mapuju a vlastně si zúžuju ten okruh, který mám chytat, protože zase bych měl být co nejblíž v té zajímavé oblasti a ne to brát se široka. Hlavně ale nedělejte tohle, jo? To, aha. Tohle takový to nahoru prostě dolů, jo? To je... Ale jak to... Dobře? To neplatilo. Na doháky možná, jo? Bude to zřejmě fungovat třeba na štiky, nebo já nevím, Martin. Bokouni takhle reagují. Bokouni, ale když budete chytat sandáty, tak takhle rychle určitě ne. Tam opravdu jemně. Hele, 13 cm nástrha, no, docela je to. Takže říkám, no. Pomalá prezentace, jak říkal David, není to prostě pilkrovačka někde v Norsku, ale pomalu, jemně s tím vlní. Těch si nevšímejte, ty jsou nasazeny.
a můžeš ukázat s tímhle prutem, máš to takhle nastražený a hned z fleku můžeš vydat propad. Bude to trošku rychlejší propad, protože na ten vertikál se zpravidla používá těžší hlavička, to znamená, teď bude on rachytat ten propad agresivněji a rychleji, což ty ryby mají rádi, někdy chtějí pomalý vedení, někdy chtějí rychlý, to je třeba vyzkoušet, stejně tak jako kolik těch otoček, taky jako jak to chci zvednout vysoko na dno, jestli to chci zvednout vysoko nebo nízko, ale prostě při stejném nastražení a může začínat s úplně jinou technikou. Ty to žere? Ne, to byl zabouček. Ale většinou Ondra teda, jako když do ní tady pak klepne, tak hned seká. Dneska musím říct, že jsem statečný. Jo? Jaký máš tak? No, jsem hodně vyklidněný. No. Pak se může stát, že třeba chcete chytat větší ryby a máte jenom takovéhle velký nefy, který jsme vám ukazovali, tak není nic jednoduššího, než dát dvě nebo tři za sebe. Tohle je moje nejoblíbenější sestava na velký štiky. Loni jsem chytil, odhaduju, a teď nechci kecat, ale tak 50 štik minimálně, 80 plus. A chytil jsem to na tuhle sestavu. Dvě nymfy, 15 půlky za sebou, na velkém háčku, pomalej vertikál, prostě lupal jsem jednu za druhou. A vlastně na malou nástrahu mi nefungovaly, tak jsem to zvětšil tím, že jsem dal dvě za sebe. Mohl jsem dát samozřejmě obrovskou naší nymfu, ale já jsem chtěl víc chapadýlek. Tak jsem dal dvě menší, zdvojnásobil jsem počet chapadýlek, zvětšil jsem na dvojnásobek tu velikost a najednou jsem prostě začal lupat ryby. Takže vůbec se nemá to nějak kombinovat, upravit. Není nikde dogma, že musí být nástraha nastražená jenom jedna, můžou být dvě. Máme třeba kamaráda, který by byl schopný k tomuhle nastražit ještě smáčka, zvedně to. To je takový pankáč, který vůbec by neváhal a ještě by takhle na ten háček připík smáčka. Chytal by takovou lekokotinu. Ale on ty ryby prostě chytá. A je to proto, protože ty ryby takovou věc prostě neznají. Takže nebát se udělat něco, co je úletovýho, uchylnýho, co ty ryby ještě nevěděli, protože na to hlavně reagují. Ale reagují na to hlavně tam, kde už jsou hodně ochytaný, kde už všechno viděli. Kde už vědí, jasně, tohle je wobbler rapala, tohle je wobbler tenhle, tohle je guma tenhleta, tohle je rotačka od Mepsu. Jo, kde už by byli schopni napsat i čárový kódy ty ryby někde. A vy, když to změníte, tak přijdete prostě s něčím novým, buď vedením, nebo kombinací, nebo nastražením a můžete ty ryby ukecat. Tak, co mám ti rád? Tak, dali jsme vertikál, může dát smáčkování a pak mi namaž tohle, prosím tě. Ano. To bude náš finish. Tak, tady mám teď klasického smáčka. Je to hlavně typická metoda na chytání okounů. Smáčkování probíhá tak, že nějakým způsobem vy musíte oživit tu nástrahu. Jestli to bude jemný třepání špičky, ostrý poskoky, je to, chtěl jsem říct, je to na vás, realita je taková, je to na těch rybách. To znamená, vy zase musíte odhadnout, jestli s tím máte víc bejkovat, méně bejkovat, co se tím rybám líbí, ale říkám, dají se obecně dát do toho rázy, anebo fakt takhle jemňouce nechat tu nástrahu jenom rozplavat. Je to taková kombinace, řekl bych, když jsme prošli těma všema metodama, tak částečně se zase dostáváme do toho propadu, nebo to, čemu tady říkal David, stop and go, ten propad, ono je to takové jako slovo, který popisuje vlastně strašně technik. A jedna z nich podle mě by se dalo popsat i to smáčkování. Definice smáčkování je taková, že velice často máte nástrahu, která sama o sobě nemá nějaký výrazný chod. Často je zakončena nějakým jemným ocáskem do Bčka, nebo tenhle bobří ocásek, nebo úplně dojemná, je to jedno. Technicky vzato, jde smáčkovat i s kopítkem nebo s twistrem, ale asi už, když bychom se o tom bavili, tak bych vám říkal, že chytáte tak jako propadem, ale sami vidíte i z té prezentace, i z toho, co tady říkám, že už se jako taháme za slovíčka, jo? Ale smáčkování principiálně je o tom, že vy dáváte život té nástraze. Je jedno, jestli to nechám vyklesat na dno, nějak s tím zatřepu, nechám vyklesat na dno, což vlastně je ten propad, který jsme probírali, nebo to držím ve sloupci, což zase vlastně byl ten propad nebo něco, čemu jsme říkali stop and go. Ale princip, nebo asi ta definice, kdybych to měl popsat jednou větou, takže ten život té nástraze dáváte ve větší míře vy. Máš tomu něco?
Já tady přemýšlím, co jste tady nastražil a jak jsi to nastražil, protože... To se musí zatáhnout. Tady máme velkýho smačka a je nastražený teda jako dost na prasáka, jo? Tak já na to teda přejdu, abych to vysvětlil. Měl by být nastražený hezky rovně a on je tady do takový hokejky, tak přemýšlím, jak jestli to je záměr. Na prasáka je to z toho důvodu, aby ten háček mohl zatáhnout dovnitř, ale aby to navázal. Nicméně, proč jsem si vybral tohleto? Tak zase mám smáčka, to znamená nástrahu, která moc nepracuje, ale tentokrát jsem do ní, do bříška, jí vrazil olověnej dovažovací trn. A je to takže, stop... takže ta nástraha je vyvážená ne na hlavičce, ale řekněme ve třetině, kilička, a bude chodit úplně jinak. A je to z toho důvodu, abych s tím mohl zase dělat úplně jiné věci. Jo, ta nástraha uteče do strany, zarotuje, a zase je to technika, kterou můžu nějak ovlivnit ten záběr od té ryby. Něčím jí vydráždit, prezentovat to jinak. Velice často takhle chytám štíky. Je to pro ně hodně zajímavý systémek. Ta štíka má prostě ráda takový to, říká se tomu jako čerkování, že prostě škubete špičkou a ta nástraha různě utíká, jo? Ale dokážu si takhle představit chytat okouny úplně standardně, vůbec by s tím neměli problém. Samozřejmě není to třeba nadsendáta. Jo, ten sandát je hodně ryba nějakýho dna. Moc vám děkujeme, že jste přišli. Tamhle za váma je náš stánek nástrahy.cz, takže pokud se budete chtít na něco dozeptat, tak se u nás zastavte, můžete se přijít podívat na Kixny. A my vám pro tuto chvíli přejeme co? Petru zdar. A přívlači? Odzvlášť. Máš rád nástrahy se špičkovým chodem, které dravci milují? Máš rád možnost uvody účinnost nástrahy ještě zvýšit? My v nástrahy.cz ano. A proto jsme vymysleli nástrahu s tělíčkem rybky a twisterovým ocáskem, co má nejenom luxusní chod, ale lze ho i rozdělit. Získáš tak unikátní dvojitý chod ocásku s hodně dráždivým efektem. A výsledek? Funguje to skvěle a chytá to hlavně ryby. Takhle my v nástrahy.cz přemýšlíme a produkty vyvíjíme. Nová nástraha se jmenuje Kickster a byla oceněná cenou Grand Prix for Fishing 2024. Nyní je dostupná ve velikostech 4,5, 7, 10, 15,5 a 20 cm. My jsme nástrahy.cz, tvůj dodavatel všeho pro úspěšnou přívlač.